zcela upřímně jako sex. No. To zlepší den každému. Sex s tím, koho máš rád, úplně strašně. No, většinou by to měl mít rád, že chci. No, a počkej, takže. Tak sex. Jako minule, když jsme se bavili, tak jako půlka obecenstva řekla, že jako mělo někdy za život sex s někým, aniž by znali jeho jméno. Takže to asi není evidentně až tak jako automaticky. Hlavně, že znal aspoň po hlavě. Pětina s tím ještě hodně machrovala. To nevíme, vlastně. To se neptal nikdo. Ale to si řekla dobrou věc. Ale prostě takže, fakt jako a celkově jakoby... Takže sex z lásky, a ne, chci říct asi, ne? Když... Tak jako i ten bez lásky asi je fajn, ale... Asi jako, je fajn, kolikrát to... je lepší podle mě. Ale jakože to je prostě tež. Fajn. A celkově si myslím, jako, že prostě jako ten intimní vztah jako s někým, koho máš rád. Třeba, nevím, to že usínáte. Já teďka třeba usínáme s partnerem vždycky prostě nazí. Že jako chodíme spát jenom jako nazí a strašně je to takový, nevím, hrozně příjemný, takový bezpečný pocit, takovej sdílnej pocit, fakt tak jako zvyšuje pěkný. Ti to oxytocin, ne? Hormonásky. Jo, má to vliv jako na hormony, blablabla, všechno já možný. Já se bojím spát. Ne, prosím, jako pozor, neptejme se, co prostě. Jankovi zvyšuje oxytocin. Já se bojím spát já nahej. Já nevím, kdy jsem naposledy spal oblečenej. Já třeba i na návštěvách spám. Já myslím s kým. Nahej. Ne, tak to já ne. Já se bojím spát nahej, kdyby začalo hořet, tak pak běhám. Co tak to máš pak... za schýzy? Já spím akorát u Peti v teplákách. Tak bych znal ten a běžel nahým p***em dolů. Ale tak bys si schoval tou bednou, to přirození ne. Tak velká ta bedna není. Bych si ho podřel, víš co, jak to držíš nahoře. To je dobrý, no. Jinak oxytocin zvyšou třeba ty mazlíčci taky, že jo? Ano. Láska. Je to dobrý, ale to je zajímavý. Souhlasíte asi ne? Asi jo. Cože kukání je dobrý, tak jo. Asi jo, jsem si šel. Tak když to teda sexu, tak to můžeme rozšířit na cokoliv, ne? Já osobně bych to s tou láskou jako rozdělil na dva samostatné věci, že sex je hodně dobrý a mít někoho blízkého u sebe je extrémně dobrý, ale že a když v tom to nevidím spojíš, nějaký to extra spojení. Jako jo, ale jako... Tak pro vás chlapi, tak vy chlapi to máte trochu jinak, že jo? Ale to prostě nemyslím. Pro nás ženský je třeba ne, extrémně. Ne, myslím, že Janko to má trochu jinak. Já si nemyslím, že to mají chlapi jinak, já si spíš myslím, že u chlapů se to rychleji změní. Jo, asi jo, no. Víš, jakože podle mě ta zamilovanost, jakoby taková ta, že jak máš ten sex prostě fakt z té lásky, že úplně, tak si myslím, že u těch chlapů to jako rychleji vyprchá, než u těch ženských. Asi jo, no.